východní stroj, Fiesta Sport. Přibržuj! Přibržuj, neboj! Do piči! A mě zapomněl, že na konci tam byla garda, jo? Ti čurákům dneska nepotřebujem vysvětlovat, proč tu jezdím. Oh, ty vole, dobré. Dobře. Byli jsme na to rychlí. Tak. Oh, nepřidávej, kurva, to na ty hrby. Psi pojebaní, vole. To je nepohledová reakce. Musíš tohle přibrzdit, přibrzdit. Juj, kurva, jdám do piči, vole, kurva, a piči. Víš, že jsme naložený, kurva, vole, železem, more. Dobré, děk bude, dobré. Tak si najeď a couvni si do toho. Jo? Spojka. Spojka, tak, zase to chcípla. Nechcípla, tak je to. No, dobré. Či to nechcípne, jsi na videu? No. Dobré, trefíme se. Jo. Já to vidím přes mobil, tak dozadu nedám krk. Ještě jako si, ještě nevytočíš to tu. Dobrý, stůj! Hu! To je ta vyjebana, pičo, už jsem myslel, že bereš bránu, vole. Já si za sebou dobré, je, dobré, já jsem nevím, co to je, jsem se tě podíval, vole. Jde se dobré. Kdo? No. Dobré, dobré, dobré. Vytočí, vole. Zase budu ty čokly pojebaní, takže jeď v klidu. Pačky. Ej, už mě počíš. Řidíš jak hovno, vole, když tě bolí kurva nožička, vole. Ta piča, jsem na nich celý den, vole. Projíždě do píči. Ale já to necítím na záda, mě záda to nebolí. Ale kurva, celé toho to skáče, nezapomeň, že máme půl tuny naložené železného odpadu. Taky to hodíme do mě, tady. No, no, že jsem tady zrapat. No, za málo, dobré, tak. Hello, motherfucker. Dobré. Už máš kůlové video, ne? Čeho zasraní psi? Nechtěl bys mě zastavili? Nevím. Jdem do hajzlu. Dolů už nepojeme, jde do píče, mám se držet hry. Nejeď moc rychle.